Hokejisté z klubu HC Oceláři Třinec spolu se svým videotrenérem si vyzkoušeli roli knihovníků. Stalo se tak ve čtvrtek 8. října v rámci celostátního týdne knihoven nazvaného Zažij knihovnu jinak. Třinecká knihovna si navíc připomínala i rok od přestěhování do nově zrekonstruované budovy na Lidické ulici. Co vy a knihovna, co vám říká knihovna, ať v minulosti nebo současnosti? Je pravda, že začal jsem číst až poslední dobu. Myslím si, že to je tak 2 roky zpátky a opravdu jsem tomu propadl. Jo. Mám rád třeba, já osobně mám rád životopisy, protože přijde mi, že život je moc krátký na to prožít jenom jeden, přece jenom v tom životopisu žije člověk i ten třeba příběh sportovce jinýho, jak je to tenista, jak to může být kdokoliv jiný. A propad jsem vlastně, teď nedávno jsem dočet poslední Harryho Houla od Nesba. Během 2 hodin půjčovali v knihovně pro děti, dospělé i v M-klubu. Kromě překvapených čtenářů to odpoledne zavítali k výpůjčním pultům také desítky fandů a hlavně faninek. Kdo tam všechno je podepsaný? Šimon Hrubec, Šimon Hrubec, Milan Doudera, Rufel. A potom ještě máme vlastně, od koho ještě to máme podepsané? Radim Matuš. Takže předpokládám dobře, holky, že jste tady přišli dneska ne za knihami, ale za hokejisty, je to tak? Ano. A ještě máme Daniel Rákos. A já mám 9. Já mám 9. Půjčování i vracení knih šlo hokejovým ocelářům velmi rychle od ruky. Mezitím stihli podepsat horu fotografií a vyfotit se svými fanoušky. Máte za sebou 30 minut v roli knihovníka, nějaké první postřehy? Já jsem mám naštěstí, že jsem byl v M-ku, což je vlastně takový ten prostřední článek mezi dětma a dospělýma, tak tam to bylo opravdu klidné. A teď jsem tady tak 10 minut a je tady teda větší formál, to musím uznat. Poté, co ocelářům skončily příjemné pracovní povinnosti, přesunuli se do galerie, kde se stali modely. Ten den tu totiž probíhal jeden z knihovnických workshopů, kresba portrétů. Většina lidí má jedno oko výš, třeba tohleto oko, pravé oko, tak je trošičku malinko výš než levé oko. Někteří z třineckých hokejových hráčů si domů odnesli své podobizny a chuť podívat se do třinecké knihovny častěji. Tady je přání jednoho z nich. Spoustu půjčených knih, aby lidi si uvědomili, že ty knížky jsou opravdu super a víc lidí, co čte a rádo si půjčuje knížky.